Vánočně laděné vystoupení dětí z čardičánku, vůně horké medoviny, dobroty z perníku, zabíjačkové speciality nebo drobné vánoční zboží. Nic z toho nechybělo o první prosincové neděli před čardickou rezidencí. Na programu tam totiž byly už tradiční mikulášské trhy. Začali jsme pořádat před 4 lety, kdy se nám líbila v okolních obcích, kde pořádají podobné vánoční trhy, atmosféra, ale řekli jsme si, že navnadíme tu atmosféru už před Vánoce, vlastně začátkem adventu a vždycky se konají pravidelně v neděli před svátkem svatého Mikuláše. Posláním těch trhů je, aby se lidi tady nakoupili dárečky na Mikuláše pro děti, na Vánoce, na výzdobu domů, bytu a prostě, aby hlavně se tady všichni setkali a okusili tu nádhernou začínající atmosféru Vánoc. O skutečnosti, že mikulášské trhy patří v Čardicích k oblíbeným a vyhledávaným akcím, na které lidé nasají příjemnou adventní pohodu, nejlíp vypovídají spokojené tváře návštěvníků. Všechno se mě tady líbí. Je to taková atmosféra před Vánocama. Člověk dostane takovou inspiraci, jak aj na ty vánoční věnce nebo prostě ty perníčky, jak se zdobí. To se mě líbí. A je to vlastně, že ti lidi se tady sejdou. A dneska je vlastně výjimečně pěkný počasí. Posledně pršelo, bylo škaredě, takže ty lidi a hlavně aj se těšíme na to vystoupení, jak ty děcka z jeho šardičánku, jak budou vystupovat. No a je to pěkný tady. Vystoupení dětí z Čardičánku patří už tradičně ke stěžejním bodům mikulášských trhů a nejinak tomu bylo i letos. Voláme nebo oslovujeme postupně všechny spolky v Čardicích, ale hlavně jsou to teda děti. V loňském roce tady vystupovala naše mladá muzika Dechovka, ale ti pilně cvičí na vánoční koncert, který bude 29. prosince v obecní hale u Orla, takže ti nám tady nevystupovali, ale dopoledne zde vystupovala mi základní umělecká škola, pěvecké oddělení, kteří zpívali koledy a myslím si, že opravdu navodili nádhernou vánoční atmosféru. No a pak tady vystupuje, řekla bych, skoro pravidelně Čardičánek, protože ty děti skutečně jsou takové upřímné a to jejich vystoupení je opravdu od srdce. Vystoupení holek a kluků z Čardičánku příjemně dokreslilo adventní náladu celého dne. Jejich odpolední vánoční pásmo nadšeně sledovali desítky lidí. A co na to samotní účinkující? My jsme to vystoupení nacvičovali 4 měsíce. Já chodím do Čardičánky strašně ráda, protože se tam tancuje, zpívá, mývám tam sola a strašně dobrý vystoupení, je to prostě zábava. Trému bývám před každým vystoupením a do Čardičánku chodím 4 roky. My jsme tady vystupovali už hodněkrát a budeme vystupovat ve Stavěšicích, v Těmicích, v kostele a v Čardicích. Zatímco pro děti bylo odměnou a příjemným zpestřením příjezd Mikuláše a jeho družiny, ti odrostlejší se zase měli u jednotlivých stánků možnost pohlédnout po vánočních dárcích, načerpat inspiraci nebo si dopřát něco dobrého na zub. Nabízím tady domácí výrobky, hlavně výložně domácí, z vlastních produktů, takže klobáse, tlačenku, jitrnice, jelita, gorbáčky domácí, ručně tahané, prostě samodobré věci. Dělám perníčky, je to teda ruční výroba a jak se říká, kdo si hraje nezlobí, takže já si doma pěkně zdobím perníčky. Můžete ji ochutnat, je to jídlo.
Snad každý, kdo zavítal na letošní mikulášské trhy v Šardicích, odcházel s pocitem příjemně stráveného adventního dne. Není přitom vyloučeno, že do budoucna by se tato akce mohla ještě nepatrně rozrůst. Tak samozřejmě bychom to chtěli rozšířit, ale říkám, ty trhy se konají všude, hlavně ve větších městech, takže ti lidé jedou raději se podívat někam do toho většího města. Myslím, že to je taková komorní atmosféra tady u nás, ale my chceme hlavně využít tady tu budovu té rezidence, protože je tam v přízemí taková místnost, kde jsou stánky s věcmi, které se nedají prodávat venku, a máme tam i zázemí, prodává se tam svařené víno, takže hlavně se jedná o to, aby se tady udržela ta tradice otevření té rezidenci veřejnosti.